Ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. A dneska si zahrajeme za Jackie a za Jessie. Jo, takže uvidíme, jak to půjde, nevím, co budu hrát. Asi dáme Game Grab, jo. A uvidíme, no. Když tak bychom to hodili na showdown. Ale momentálně si dáme asi Game Grab. Jo, takže dáme to tak na 10 minutek. Jo. Dlouho jsem neviděla. Tak jdeme na ně, jdeme na ně. Tak, máme 10 diamantů, tak to musím jenom udržet. Vyhráli jsme! Jupí! Po dlouhý době jsem vyhrála Game Grab. Oni nechtějí znova. To nebyl dobrý nápad. Ajajajajajajaj. No dobře, no. Nevadí, stane se. Ale furt hrajeme. Furt nejsme mimo hru. Kurňa, já nemám nabito. Tak jo, to dáme. Máme countdown zase. Teď to jenom udržet. Tak, ještě chvilku, prosím. Tak, jo, druhý výhra. Druhá výhra, jupí. Super. Jupí. Takže dáme ještě jednu hru s Jackie a pak si teda vezmeme Jessie, jo? Takže let's go, ještě jednu hru. Nevím, jestli to dám teda přímo na 10 minut, ale prostě se pokusíme. Halo, El Primo, jdeme. OK, dva proti třem. Nevím, jestli to dám.
Tak jo. Toho nevypadá dobře moc. Kurník! Zabili mě, ale mám ultinu. Tak je tam jdem vybombardovat. Nevím, co dělá to, že si děkí na ultina, tak možná ji používám úplně na hovno, jo. Takže nezabíjejte mě, prosím. Já vůbec nevím, co to dělá, takže sorry. Ne, já se nemůžu hejbat. Já jsem se nemohla hejbat, kurník. Tak tohle jsem pokazila. Já jsem se nemohla hejbat, no a takhle to dopadlo. Je moje životy. Jdu si dobít životy. Tak tohle vyhrál červený, no. Tohle definitivně vyhrál červený tým. Protože... No, červený tým má countdown. Vidíš to? Dělejte, prosím, 3, 2, 1, prosím. Dobrý, jsme to dali. Tak teď jsem se fakt bála, že to nedáme, jo, takže, fuj. Měli jsme štěstí. Ne, nechci znova. Tak. Dvě mi chybí do čeho? Do bedničky. Dobře. Takže teď si dáme tady Česí. Podíváme se, co má za quest. Vyhraj 5 hledal 100. Tak jo. Tak jo, jdeme na to. Ale nedáme si 5 her, dáme si, já nevím, tak uvidíme podle toho, jak tahle hra bude dlouhá, jo, ale... uvidíme. What? Můžete mi říct, kdo mě zabil? OK. Já jsem si sama, nebo kde je můj zbytek mýho týmu, halo? No tady tu redku. Která nám to tady brání. Tak jo, to dáme. Sakra, Wi-Fi na mi blbne. Kurně, já si nemůžu hejbat. Kurník, dobrý, máme countdown, ale je mi to trošku na hovno, protože se nemůžu hejbat moc. Halo, help me. Prosím, nepřijděte o své diamanty. Kurník, tohle je špatný. Dělají jeden diamant. Šup. Tak, máme 10 diamantů. Já se jdu zakempit někam. Prosím. Vítězství! Juhu! Tak je, dneska to bylo hodně rychlý.
Tak. A jo, tímhle vám teda, očkejte. Moment to. Tímhle ukončuju tohleto video. No tak ještě ne, ještě si otevřeme bedničku. Co tam bude? Prachy, pointy, pointy, pointy. Dobře, nic hezkýho. Nic důležitýho. Ale dobře, tímhle tím ukončuju tohleto video. Mějte se hezky. Ještě nezapomeňte na odběr, zvoneček a like. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Takže zatím ahoj.